nás vítám, ahoj. Ahoj. Šťastný jméno. Jana. Jan, kolik je ti let? Mi 27, skoro 28. Skoro 28. Odkud jsi přijela? Přijel jsem z Brna. A prozrať, čím se živíš? Dělám účetní v jedné firmě v Brně. Rodinný stav? Svobodná zatím. Nezadaná? Zadaná. Dobrá. Docela šťastný. Docela šťastný. Jak jste spolu dlouho? Skoro 7 let. Tak to je dlouho. Jani, řekni mi, jak ráda třeba trávíš volný čas? Takové relaxační aktivity jako chození do sauny, plavání, sportovní aktivity taky, i když to na mě není moc vidět. Chodím do fitka a na skouš. Dobře. A čeho chceš ve svém životě dosáhnout? To je otázka, na kterou pořád ještě neumím pořádně odpovědět, tak aby to bylo zajímavé. Dobře. Zatím nevím, popravdě. Na co jsi ve svém životě doposud nejvíc pyšná? Tak to byla dlouhá trapná pauza. Dejme tomu, že jsem zvládla vysokou školu, i když jsem to sama od sebe nečekala. A nenapadá mě nic speciálního. Dobře. Co považuješ ve svém životě za největší průser? Průser? No, to taky zhruba nic, protože já všechno beru jako nějakou zkušenost, ze které se člověk poučí a víceméně ničeho nelituju. Snad jen jeden takový přítel, to byl opravdu průser, ale nějakého kreténa počká každá holka. Co tě pravat? No, byla jsem z něj celkově v depresi, nechoval se ke mně úplně hezky a jinak je to jako kamarád dobrý kluk, ale jako na vztahy opravdu hrozný a celkově všechny jeho vztahy taky tak dopadly, takže si myslím, že chyba nebyla jenom na mé straně. Dobře. A čeho lituješ ve svém životě? To je, jak jsem říkala, s těma zkušenostma, takže kdybych teda to, co umím teď a to, co nějak v čem se vyznám, jsem mohla se stejnýma vědomostma vrátit třeba do té doby, kdy jsem maturovala, nebo kdy mi bylo třeba ještě méně, tak bych určitě spoustu věcí udělala jinak, ale čas se nevrátí, takže litovat něčeho je škoda, takže teď už se můžu snažit jenom dělat věci líp, než předtím. Dobrá. Jančo, teď k tomu procesu vidíme. Máš jako modelka nějaké zkušenosti? Fotila jsi někdy? Párkrát jsem něco málo fotila, když jsem byla ještě teda mladší a štíhlejší. A teď je to tak nějak spíš, že jste mě sem pozvali, tak jsem přijel. Trošku si musíme ucelit, jaká spolupráce by to byla takzvaně šitá na míru. Nahota je pro tebe problém? Nahota není problém za to, že bych se styděla být nahá, spíš se teda teď poslední dobou stydím spíš za to, jak vypadám. Proč? Tak jsem poněkud oplácená. Normálně vážíš kolik, nebo o kolik kilů máš navíc? Vážím 64 kg a když jsem se dřív hodně snažila, tak jsem měla tak 56-7, ale to bylo opravdu fitko 4x týdně a moje hlavní jídlo tvořily ty proteinové rozpustné shakery, takže to bylo opravdu takové nechutné a on to člověk nevydrží dlouho, pokud nemá silnou vůli. No a to jsem teda vypadala líp, ale zase jsem si nemohla dát nic dobrého. Takže když bychom to takhle zhrnuli k tomu focení, nahota pro tebe není problém? Chceš ukázat i něco víc? Ani ne, za ty prachy dneska určitě ne. Takže něco erotického ne, maximálně na focení nahých fotek. Ano. Co u tebe bylo impulzem zkusit být modelkou? Já jsem tenkrát dělala na videochatu, to určitě víš, co je, a nějak tak mi dali kontakt na nějakou agenturu, že jestli bych nechtěla zkusit toto, tak jsem to, dejme tomu, párkrát zkusila, ale nějaký velký zájem o mě taky nebyl, protože nejsem úplně typická modelka a hlavně to není něco, čím se dá živit nějak dlouhodobě, takže je důležité mít zkušenosti i z jiných oborů. Jasně. Čím si myslíš, že jsi svou vizáží zajímavá? Tak dejme tomu, že já jsem se sebou docela spokojená, tak to od ramen nahoru. A vlasy si myslím, že mám taky hezké.
Nejsou umělé, jsou normálně moje. A jinak si myslím, že jsem docela průměrně vzhledově na tom. Dobře. Pokud upřednostňuješ nějaké kosmetické vychytávky, prozradí jaké. Rovnou si řekla, vlasy, ty jsou moje, nechtíky tvoje. Jo. Co piercingy, tetování, jakékoliv úpravy, cokoliv, nastřelenýho, předělanýho. Tak na jiných lidech se mi to líbí, ty piercingy, tetování, ale já to teda nějak nepotřebuju na sobě. Ani v pubertě dokonce jsem neměla takový nápad něco si jako nechat natetovat nebo propíchnout. A jinak kolem těch kosmetických vychytávek, jak říkáš, tak jenom ty vlasy teda to jenom umít a dát na to tu masku a pak to hezky vysušit, to je proces na hodinu, takže ono se to nezdá, ale i když to je jako vlastní, tak je s tím práce dost. Určitě. Je důležité pro tebe tvá vizáž? Na stupnici od 1 do 10, dejme tomu 7, člověk by se o sebe měl starat, ale není to hlavní. Byla by si ochotná měnit svou vizáž kvůli spolupráci? No, kdyby mi někdo nabídnul jako nějakou zajímavou práci, dejme tomu dlouhodobější, jako na jeden den, tak to bych určitě do toho praštila, zase bych zhubla a proti plastikám taky nic nemám. Třeba kdybych, dejme tomu, zhubla hodně, tak ty prsa by samozřejmě se taky ztratily a tím, jak člověk přibírá, hubne, tak ten tvar pak taky vypadá ošklivě, takže bych si klidně nechala udělat nějaké Dobrá. Co ty a erotika? Já jsem takový asexuál, neerotický člověk. Jak to? Dřív jsem na to byla víc, ale teď, jak jsem s přítelem už dlouho, ne, že by se mi to s ním nelíbilo, ale už je to takové poměrně stereotypní, celý ten sexuální život a tak nějak jsem dost stagnovala. Už... Jak často potřebuješ tu fyzickou činnost? Myslím, jak často to s přítelem děláme. Aha. No, to většinou záleží spíš na jeho chuti. Já nejsem moc iniciativní poslední dobou, takže to záleží také na jeho pracovní vytíženosti. On, když je v práci v pohodě a není moc ve stresu, tak chce každý den, takže to děláme každý den. A teď teda pracuje víc než zdrávo, takže třeba 2krát týdně. Dobře. A co tebe vzrušuje v sexu? Tak záleží to určitě na správném partnerovi, což ten můj správný je. Líbí se mi teda vysocí chlapi, svalnatí. A potom teda, aby to se mnou tak nějak uměl, já nevím, jak to správně popsat. Aby viděl na tebe. Kdyby se ale měla zaměřit čistě na sebe, co ty máš ráda? Praktiky, polohy. I přesto, že jsi teda, jsi řekla asexuální typ, tak něco, když už do toho praštíš. Když už teda na to dojde, tak... tak to mám ráda tak, aby to bylo pohodlný, no. Jako nějaké ty stovky poloh z Kamasutry, to je Takže máš radši misionáře? No, dejme tomu, nebo nějak tak... Pak jsme si vymysleli takovou polohu, které říkáme derivace. To vzniklo, když jsem se učila na zkoušku z matiky a přítel mi s tím pomáhal, protože je na tyto věci chytrý a ještě si to z výšky pamatuje, tak jsme vymysleli takovou polohu derivace. To je... Nevím, zajímá tě to, jak to je? No určitě. No, tak... si to pořád tak tlaníš. Takže poloha derivace je, že si jako já lehnu a on si klekne přede mě takhle a takže tak. Že si před tebe klekne? Klekne si tady a já jsem jakože jen na gauči nebo na posteli a pak se dejde nohy nahoru a tak. Jasně, ale on klečí pořád. Jo. Jasně. A nebo pak na mě vleze třeba. Jasně. Zajímá mě to, že jste se při učení matiky na zkoušku nevedli. Dobře. Tu zkoušku jsem nakonec udělala. No super. Řekni mi, v kolika letech jsi měla první sex? To bylo v 16, už mě bylo skoro 17 a holky už si jako vykládaly různě zkušenosti, tak jsem si říkala, že už je asi na čase. Tak jsem to taky tak nějak... Kolik jsi měla doposud sexuálních partnerů? A počítají se, i když to byl třeba nějaký úlet, jenom jednou. Prostě pustil. Jo.
Tak to bylo tak, dejme tomu 15, nebylo to nějak extra moc, myslím. Co pomůcky? Máš ráda hračky? Tak to taky občas zavedem, ano. Máš nějaké? Tady sebou ne, ale jinak mám 3 doma. Co pak doma máš? Mám 3 vibrátory různé, jeden je takový ohnutý a má vlastní nabíječku, takže vibruje, jak dlouho potřebuješ. Pak mám takový gelový ohebný, ten je velice příjemný. A pak jeden takový obyč menší velikosti, použitelný různě. Do různých částí. Chápu. Prosím tě, co ty a masturbace? Dřív, když jsem nebyla tady ještě takový asexuál, tak jsem to taky nějak tak potřebovala, řekněme, a nějak teď, dejme tomu, jednou za týden třeba, ale spíš výjimečně. Co kuriózní místa, kde proběh sex, intimnosti? Tak třeba ve výtahu, že jsme ho stopli a... Řekni mi nějaké místo, kde bys to chtěla zkusit, kde tě to láká dělat. Líbilo se mi to v moři a na pláži a ještě nějakou takovou exotickou jako, část světa bych chtěla. Dobře. Ty jsi už říkala, jaký typ muže tě vzrušuje? Svalnatý, vysoký, ramenatý. A co se týče penisu, seš spíš na průměr nebo na dílku? Tak to taky by mělo tak nějak zapadat do sebe. Můj přítel je, dejme tomu, lepší průměr, nebo ono se říká, že v Česku je průměr 15, ale myslím si, že ti chlapi si hodně přidávají. Vyholený nebo nevyholený? Mám radši, když je to trošku zastřížené, případně úplně oholené. Já se taky holím a mám to ráda i na druhých. Dobrá. Co anální sex? Může být příležitostně. A sexuální orientace? Čistě hetero. Čistě hetero, holky. Tak ze srandy jsem to taky zkusila, ale myslím, že jsem spíš na chlapy. Dobře. A prozrad mi, máš nějaké nenaplněné své erotické fantazie? Tak dejme tomu, že nějakou trojku s přítelem a ještě s druhou slečnou bych chtěla zkusit, ale to spíš kvůli němu, aby si to zkusil on. Jinak já myslím, že mám všechno naplněné. Dobrá. Já ti prozatím děkuji.